Vážení přátelé, vítám vás tady po přestávce. Budeme pokračovat v našem programu, kde pro vás máme připraveny další zajímavé scénky, písničky. Pardon. Antivka si tady zapomněla manžel. Já ji ho potom vezmu. Tak ještě jednou. Vítejte tady po přestávce. Máme pro vás připraven program plný. Počkejte, když už mám to banjo, tak bych vám na něj mohl snad tady i zahrát, ne? Co říkáte? Mám vám zahrát? Dobře, teď. A nebo když už, tak já bych mohl zahrát i zaspívat, co říkáte? Jo? Dobrá, tady. Na vaše přání tedy, já vám tady budu hrát a zároveň i zpívat. Švíte jste si nechal tady zahrát. Co prosím? Šmítec, zapomněl jste si tady šmítec vzadu. No ale na co smyčec? Nechal jste ho ležet tady vedle. Nechal ležet šmítec. No ale na co smyčec? No, chcete hrát tady na housle a nechal jste si tady šmítec vzadu. Prosím vás, tohle přece nejsou žádné housle. To nejsou housle? No ovšem, že ne. A co je to? To je banjo. Co? Banjo. Banjo? No ano. Tohle to? No to je banjo. To je banjo tohle? No samozřejmě. Podívejte, banjo. Hezký banjínko je to, co? Tak je to takový lahodný hudební nástroj. Ano, to je, řekl bych možná skoro tvarem jako taková basa. Banjo a basa, to jsou přece rozdílné nástroje. Ne, tak je to menší, no samozřejmě, ano, je to menší, ne, já myslím spíš jako taková mladá basa. Tak je to menší, no, je to menší. Já se z něj snad zblázním. Říkáte? Říkám, že se z vás asi zblázním. Je to tak? Já myslím, že jsem vám to chtěl zrovna taky říct. Tak je to menší, no, tak je to jako housle, no, tak proto... Ale jako housle, prosím vás, dejte to se... Ale bublinu, prosím vás, dávejte dobrý pozor, já vám to tedy vysvětlím. Tak na housle se hraje s tímto smyčcem. No tak samozřejmě. Nebo s jiným taky. No nebo s jiným, to je jedno, prosím, se smyčce. No. A na banjo se brnká. Brnká. No. A to je právě ten podstatný rozdíl. No to jsou mě rozdíl, ano, vidíš, jo. No tak to nevím, taky se může hrát na banjo se šmicem jako na housle. Ale pane, tady je vidět, že vy tomu ale vůbec víte, ale vůbec nerozumíte. Já? Vy tomu nerozumíte, pane, já jsem z hudební rodiny, tak vy neříkejte, že tomu nerozumím. Vy jste z hudební rodiny. No bodejď. Táta hraje taky. Ano jo, váš otec také. No díš, je taky ladič pijan, táta do konce. Ladič pijan do konce. On je teda sice víc pijan, než ladič. všichni jsme hudební rodiny. No, teď je se syn, taky už začíná. Syn? Jste se ani nepochlubil, že máte syna. No, syna to, protože jo, že mám syna. Kluk je to. Ale tak když je to syn, tak je to kluk, ne? Může to být, co jim pomohlo být. A chytrý kluk je to. Tak, celý tak. Úplně dítě, byste nevěděli, hlavně víte, že nevěděli, že kluky jsou někdy chytrý. Představte si, že loni vám rovnili studený leto. Vy si pamatujete. No tak zima, sichra. Zima byla, sichra byla, jo. No a my jsme tady seděli doma, v tom sichravu. V té zimě, zkrátka, jo. A já vám tak jednou povídám, bože, to je zima. A já to mám prostě, že říkám zima, to jsou zima, ne? Já mám rozumět. Tak vám nepovídám. Bude padat sníh, povídám. Kolik pak je mu roku? Teď mu bude 14 let. No a on má právě kluk taky takové hudební skloní. A já myslím, že když hráte nějaký nástroj, já něco bych se třeba doporučoval, něco jako je tohle banjo. Jako banjo? Nějakou brkačku? Třeba takovou brnkačku, ano, může být. Ale no tak jako znalec hudebních nástrojů vám mohu doporučit, jako je kytara,
Ale kdybyste chtěl, tak byste mohl nechat chlapce hrát ukulele. A... U koho myslíte? Jak to u koho? Ukulele! Ukulele? No. No jo, no jo. No a kde to je řídí, ten pan ukulele? Člověče, jaký ukulele? No teď říkáte, aby ho nekoučil na ukulele. Ale vy mě nechápete, ukulele je hudební nástroj. Jo, tak on vůbec nevyučuje, on je nějaký hudební nástroj. Máte ale kdo vidí, teda, nebo jak je to s ním, pane? Podívejte se, jako je banjo hudební nástroj, tak je ukulele hudební nástroj, chápejte to? Ale já tomu rozumím, ano. U toho ukulele je takový nástroj jako banjo, že? Já si já vidím, že ten pan ukulele vidí. Ale ten vůbec nikde nevidí, ten neexistuje. Neexistuje, když on má nějaký hudební nástroj, tak musí být nějaký pan ukulele, ne? Podívejte se, člověče, já vám přece neříkám u. Ukulele, ale ukulele! Nebo jak to říkáte, ne? Jo, to když se říkám bu, no, já říkám bu. Ale ten vůbec nikde nepitlí. A to z vás, když se nedáte, nechám se už od začátku. No a jak vám to mám asi vysvětlit? A to z vás, bu, jestli to dejte to sem, já myslím, že tu bu, jestli je to ten co vůbec nějaký benjo. Já si teď mám pozit, tak jak lidi, jestli je to ten co vůbec nějaký benjo, a jestli existuje nějaký pan ukulele. Ale běda vám, jestli to není pravda, vidíte, tady si zatím hrajte na šmitec, ty ukulele, šmitec, odchází mi mám, to je vůbec tady.